A máme tu průzkuma časí. Jeden velmi vážený zelený psycholog, který je dokonce doslova klimapsycholog a upozorňuje na postoje občanů České republiky ke Green Deal. Green Deal je to, co nám všem zdražilo úplně všechno. A pokud projde v plné palbě, pak nám Green Deal způsobí novou měnovou reformu. Takže mě překvapuje, že novináře z Českého rozhlasu překvapuje, že většina lidí je proti Green Dealu. Průzkum je to sice zbytečný, protože i kdyby proti Green Dealu bylo 99 lidí, Evropská unie stejněž rozhodla a tu přeci demokracie vůbec nezajímá. A proto je Evropská unie nejdemokratičtější Evropskou unii ze všech Evropských uní, které tu máme. Jak upozorňuje klimapsycholog, pro lidi žijící někde na periferiích je těžké si představit, co to Green Deal vlastně je. Tak já vám to zopakuji. Je to kombinace zákazů téměř úplně všeho, co normálně používáte. Vaše auto na benzín zakážou. Státům přikážou každých 60 kilometrů velkokapacitní nabíječky na elektroauta, která prý ochazují naší planetku, což bude stát Českou republiku jen desítky miliard. Zavedení elektroaut může spotřebu elektřiny v Unii zvenout jen o celoroční spotřebu Německa. Váš kotel na dřevo, uhlí a plyn zakážou. Elektráru na uhlí hned vedle zakážou. A budete si moci koupit za milion nějaké lepší elektroautíčko s provozními náklady kolem 6, 10, 20 korun za kilometr, pokud nebudou dotace na elektřinu do elektroaut. To je, přátelé, Green Deal. Green Deal také znamená například nucené omezování hnojiv, ale také kraviček, protože ty vypouští plyny. To zdraží maso. Kravičky nebudou produkovat dost hnoje takže to zdraží úplně všechno, protože nebudou vynášet pole. Green Deal také znamená, vážení přátelé, zákaz všeho se zbytečně vysokými výkony a hlavně s elektřiny. A tak Brusel již schválil například i zákaz televizí s vyšším než Full HD rozlišením, pokud výrobci nepřijdou na naprosto zázračný způsob, jak jim o desítky procent snížit spotřebu. Green Deal znamená ještě větší omezení počtu emisních povolenek na trhu a tím pádem ještě dražší elektřinu. Green Deal znamená umělé zdražení vaší dovolené letadlem pomocí nových daní pro letecké společnosti, zatímco unijní úředníci dále létají soukromými tryskáči, například von der Leyenová letěla i 40 kilometrů. Green Deal též znamená vyšší daně, ale úplně všechny daně. Protože si EU na Green Deal půjčila v přepočtu skoro 20 bilionů korun, za které ale ručí členské státy, přemýšlí se i o vyšších daních z nemovitosti. Takže starší babička si nebude moci dovolit zaplatit daně, což bude znamenat pro ní konec osobního vlastnictví. A to je přesně v duchu Great Resetu, kdy nemáte a nemůžete nic vlastnit, ale máte být šťastní. K tomu všemu se zavede digitální euro, díky kterému bude řízeno a nařízeno, kolik za co a kdy můžete utrakit Vaše digitální peníze budou moci mít omezenou platnost, takže vám bude znemožněno dlouhodobě šetřit a spořit. Digitální měnu lze ovládat tak, že vám třeba povolí utratit jen za něco a za výrobky z fosilních paliv a materiálů budete nuceni utratit to, co vám stát, respektive Unie, nařídí, takže ve velmi omezené množství. To je, přátelé, Green Deal. Pokud mi to nevěříte, prostudujte si ho. Ale víte, co klimapsycholog vyskoumal? Že mezi odpůrci tohoto všeho, co jsem právě vyjmenoval, je více lidí, kteří umí mluvit rusky. To podle něj naznačuje, že odpůrci tohoto Great Reset zeleného komunismu inklinují k předlistopadovým elitám a nevěří současný establishment. Jinými slovy, pokud jste proky tomu, co jsem popsal, jste ruští přátelé a agenti. Jsem rád, že nám to soudruh klimapsycholog hezky popsal a nyní víme, co si máme myslet, abychom nebyli nepohodlní pro režim. Musíme chtít být absolutně ovládání, musíme se zbavit práv, vlastnit auto či dům a musíme projít inflační vlnou, která bude trvat i mnoho, mnoho let. To je ta Evropská unie, která z našich peněz platí ty velké plakáty, kde vám oznamuje, že jste také Evropa, protože jste připraveni na transformaci. Jinými slovy na Great Reset Zelený komunismus. Těšíte se? Děkuji vám za zhlednutí ukázky 42. politicky nekorektní zpráv roku 2022. Celé zprávy najdete pouze na webu inkorekt.cz pomocí odkazu, který najdete v popisku. Pokud chcete, aby vám žádné nové politicky nekorektní zprávy už nikdy neunikly, zajděte na web inkorekt.cz a odebírejte novinky webu e-mailem. Rád budu jak za sdílení těchto videí vašim přátelům, známým a rodinným příslušníkům, protože ČT bude již brzy čistě v rukou fialové vlády, tak budu rád i za nějaký drobný příspěvek. Všem již tak činícím děkuji!